Prachenského muzea na vernisáž nové výstavy. Otevíráme dneska výstavu ruské umělkyně, původem ruské umělkyně paní Oksany Weber, kterou si vám dovolím představit. Paní Weber se sice narodila v Rusku, ale žije a pracuje převážně ve Velké Británii, ale myslím si, že Evropa je malá, jak jsme spolu hovořili. Také nevystavuje v Písku poprvé. Já mám ve velké paměti, nebo v dobré paměti, její výstavu tady v Portiči, která byla, pokud si dobře vzpomínám, před třemi roky, myslím si, to tak je. A mě na té výstavě zaujalo několik jejich obrázků a jeden z nich mě zaujal natolik, že jsem o něm doma se zaujetím vyprávěl, a asi s velkým zaujetím, protože nedlouho poté jsem ho dostal od manželky k 50. narozeninám. Takže tenhle ten obraz visí doma na čistém místě, na televizi vedle krbu, takže se na něj všichni rádi díváme. Ten obraz spodobňuje ženu s takovým dekoltem hezkým, má na klíně kočku a sedí na červeném sofa, také se jmenuje červené sofa. Pamatujete si? Paříži, je malovaný, ale on má se tam napsáno, že je až v roce 2002. Takže mám takovou hezkou vzpomínku na vaši výstavu, na vaši výstavu v Portiči. Tyhle ty obrazy, které tady můžete vidět, tak myslím, že jsou, nebo nepochybně jsou malované jiným stylem, svědčí to o tom, že autorka se neustále vyvíjí, že ten styl, že nepracuje jenom jiným stylem, ale že je schopná i dalších jiných stylů. Já bych teď požádal pana kolegu magistra Jana Potavíka, který má tuhle tu výstavu jako kurátor na starosti, aby o Oksaně Weber řekl několik slov. Děkuji. Já použiju materiál, který jsem dostal od autorky přímo, který potom si můžete i v případě potřeby přečíst i tam nějaké panel. Autorka se narodila v Barnaulu na Altaji, což je v Rusku, což bylo uvedeno. Od roku 2010 žije ve Spojeném království. Předtím strávila několik let v České republice. Studovala umění na Vysoké umělecké škole v Rusku a Kyjevské akademii výtvarného umění na Ukrajině. Také získala bakalářský titul v oboru praktická psychologie na Interregionální akademii osobního managementu v Kyjevě. Je rovněž členkou Mezinárodní asociace komerčních umělců. Oksana Weber se věnuje výtvarnému umění od svých 4 let a vystavuje od roku 1987. Oksaniny malby se nachází v galeriích a soukromých sbírkách nejen v různých evropských zemích, ale i ve Spojených státech, Austrálii, Jižní Africe a Izraeli. Malířský styl Oksany Weber prošel během let mnoha změnami. Nejprve se věnovala takovým malbám, jako jsou krajiny, které symbolizují uchvácení taoismem a dalšími východními filozofiemi a tématy, jako jsou mír a harmonie duše a těla. Některé z jejich pozdějších prací se zabývají stejnými tématy, ale skrze stělesnění ženy ve veselých a pozitivních barvách. Její jemné používání barev, jdoucí přes teplou dřevní hvězd ke zlaté a třpitící se měděné, dává těmto obrázkům jedinečnou a smyslovou auru. Během posledních 7 let se Oksana Weber zúčastnila uměleckých workshopů v Chorvatsku a Bulharsku, které jí umožnili rozvíjet lásku k přírodě a naučili ji, jak žít v harmonii se světem přírody. Její malířský styl se rozvíjí tím, že malby postupně dostávají stále abstraktnější ráz. Užití barev, čar a forem nám ukazuje její komunikaci a spojení, které existuje mezi postavami a pozadím jejich obrázků, zatímco nám zároveň demonstruje pohyb, kterým jakoby dává svým obrazům život. Sama autorka říká, cituji,
Stále mě inspiruje harmonie a krása, jež se v přírodě vyskytuje, a moje malby jsou vlastně pokusem tuto krásu přetvořit a zachytit. Mé nejstarší vzpomínky na dětství jsou, že sedím na stromě, pozoruji rokly, dívám se na první sluneční paprsky, jak se mísí se stužkami nohy stoupající spolu vysoké trávy předtím, než společně pomalu uvadnu. Bez ohledu na to, jestli maluji ženské tělo, zátiší nebo krajinu, snažím se užít čar a barev k zachycení tohoto pocitu harmonie na plátno. Obrazy ke mně často chodí v noci, když sním. V kombinaci barev a vysložení tak velmi skutečné. Když se vzbudím, rychle vezmu skicák a maluji obrázky, které jsem viděla ve svých snech předtím, než se rozplynou v denním světle. Autorka v současnosti, jak již bylo řečeno, pracuje ve studiu Vision v Londýně a můžete díky technologii navštívit vlastně její takovou jakoby galerii na jejich stránkách. Její adresa je napsaná opět tam na tom informačním panelu. Nyní bych předal na trafíčkou dobu slovo ještě vám. Dobrý den. Já jenom chtěla poděkovat ředitelu muzea a panu Katalika a všichni za tu pomoc a je to všechno super zřízené a úplně nevěřitelně vystava zavěšena a za ty všechny starání, co jako i ty dovést obrazy i všechno, jako bylo docela to hodně těžké, bylo to z Chorvatska, tak celá ta kolekce, protože se dělala i na jednom ostrově Ugljanci v Chorvatsku. To je úplně jako mořský obraz všichni. Já doufám, že užijete tu výstavu a doufám, že budu vám líbit se obrazy a děkuji vám moc, že přišli všichni. Moc mě potěšilo vás vidět tady. Děkuji. Věřím, že se výstava bude líbit nejen vám, ale i všem návštěvníkům našeho muzea. Výstavu tedy považuji za zahájenou a znovu jsme hlavně také na drobné pohoštění na chvíličku vína. Tak, hezké odpoledne.